Rádio Republika. Informace, které se nikde jinde nedozvíte. Zprávy z domova. Po úspěšném zákroku s vyhoštěním tajvanského diplomata dostala ministryně Nováková lukrativní nabídku od čínské vlády a stane se předsedkyní Čínské lidové rady pro lidská práva a diplomacii. Miroslav Kalousek na protest poslal za dveře sněmovny Dominika Feriho. Nikdo si toho ani nevšiml. Milí a drazí, vítám vás u dalšího pokračování oblíbeného pořadu Rádia Republika Minuta S. Dnes máme vzácného hosta, prezidenta České republiky Miloše Zemana. Dobrý den. Dobrý večer. Jaký je váš názor na novou prezidentku Slovenské republiky? Kunta. Jste vtipný jako vždycky, pane prezidente. Těším se zase někdy. Naschledanou. Z metropole. Jaroslav Faltýnek ve sněmovně opakovaně vysvětloval svůj postoj v kauze Mýto. Dobrou noc. Rádio Republika. Milí posluchači, vítám vás u dalšího pořadu Rádia Republika do hloubky. Vítám zde dva experty, Radka a Honzu. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, představme si modelovou situaci. Vrcholí předvolební boj a rozhodujeme jako voliči demokratického státu mezi Petrem a Pavlem. Já napíšu knihu o tom, že Petr krade, lže a týrá malé děti. Tu knihu mi vydají. Petr přesto volby vyhraje. A teď jsem potrestán za to, že jsem napsal pravdu. Je to podle vás v pořádku, Honzo? No, to je v pořádku, protože demokratické volby nemohou být narušovány nějakou pravdou. A co vy na to, Radku? No, to snad nemyslíte vážně, to už přece potom není žádná demokracie. Já si to taky myslím, Honzo, takhle vy si představujete demokracii? Tohle je naše demokracie. Ježi Kriste! To byl pořad do hloubky s expertem Honzou. Hezký den. Ze světa a nyní se spojujeme s redaktorem do Londýna. Co je nového s Brexitem? Nic. Vůbec nic. Někde musí být rád. Chcete mě? A dnes tu máme Jane. Je to maláčova, tedy maláčuba anglického buldočka. Má sklony k obezitě, proto je třeba dbát na zdravou stravu a časté procházky. Také moc ráda dává. Bude tedy před předáním novému majiteli kastrována a čipována. Lépe jí bude někde na zahrádce. V domácnosti je riziko, že vám sežere i to, co nemáte. To s tím posledním adjektivem bych se nestotožnila. To je potřeba si přiznat. Myslím si, že si to uvědomujeme všichni. Není to rozhazování sociální politiky ze své podstaty vždycky drahá záležitost? Z kultury. Za časů krivých politiků, mocných developerů a hoštapledů, nekludom zmietaná krajina splodila hrdinku. Bola jí Zuzka. Mocná bojovnička za ľudská práva, zocielená v žiaru protikorupčných afiér. Jej odvaha zmení svet. Z domova. Inspirován výsledkem voleb na Slovensku se Matěj Stropnický rozhodl přistoupit na operaci změny pohlaví a ucházet se tak o pozici prezidenta. Ptáme se chirurga. To bude jen takový říznutíčko a je to. Takže co? Jaký je? Tak to asi jako končíme, ne? No. No. Tak rozloučení a... Jo? Takže všichni, jo? Jo, takže všichni. Počkej, teď přišel akorát... Ty vole, nám k 20. dílu přeje přímo Zeman. Ne. Jako Miloš? No. No, tak to přečti. Mám to pustit? No, pust, no. To je video. To je video? No. Na kace. Pust to. Ty vole. Proto mi dovolte, abych připil na zdraví předchozího prezidenta. Co je? No, Policie, otevřete! Jmenem zákona, otevřete! Ne, počkejte, nechte nás zase, rozloučit se musíme, ne? Ne, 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 počkejte, nechte nás! Jsou debilové, tak jsme snad demokracie. Ne, ne, počkejte, nechte nás! Mikrofonu! Republika! Se loučí! Počkej, počkej! Členové, divadlo! Počkej, co to má na sobě? No, ale... Ten jask! Ty vole, to není rasucháč! To nejsou policajti, to jsou striptéři! Rádio Republika. Rádio na vaší straně.
Rádio Republika. Informace, které se nikde jinde nedovíte.